Čus lidi, zdravím vás, mám pro vás jednu takovou zajímavou informaci. Udělal jsem merch pro vás, poprvé, na první stránce, kterou jsem našel. Takže jedná se hlavně o tričko s logem Killeros, já vám ho za chvíli ukážu. A cena trička je 400 Kč plus poštovní, jo, neříkám, jestli to je málo nebo hodně, ale můžete si to od dneška objednávat, já už jsem to sdílel na Facebooku, už tam jsou 3 pryč, bude jich celkem 30, jenom 30. A celá ta kampaň je položená na tom, že pokud se ty trička objednají všech 30 kusů, tak ta kampaň vznikne a ty trička se ještě do Vánoc odešlou. Pokud triček nebude dostatek, jo, bude jich tam třeba jenom 25 koupených nebo 10, nebo tam zůstanou jenom tyhle ty 3, tak to nikdy nebude. A nevím, jestli budu prostě dělat někdy další, protože jsem se musel přemáhat, jo, protože já na tohle úplně nejsem, takže bych byť váma neváhal. A takovýhle luxusní tričko s tím novým logem bych si bejt vám objednal, jsou tam, je tam víc barev. Jo, můžete si tam nakliknout prostě různý barvy, vybrali jsme s přítelkou různý. A pak tam ještě prosím vás, se tam dodali dámský trička, jestli tady jsou nějaký holky, který mě mají rádi a chtějí moje tričko, tak si můžete koupit moje tričko. A nevím, proč je to dražší, jo, ale jedná se o to, že já jsem designoval jenom pánský trička a ten prostě e-shop Merchmaster si tam doházel sám, bez mého vědomí, si tam doházel dámský a mikinu a tašku. Prosím vás, mikinu a tašku určitě nekupujte, protože za 820 korun to bych se musel propadnout někde do studny a takovouhle luxusní tašku bych fakt jako taky asi nechtěl nosit s Killerozem, jo? Takže jediný, co já jsem designoval, byly pánský trička. A ty dámský si myslím, že se povedly asi zřejmě taky, jo, jsou ve stejných variacích. Takže pokud máte zájem o killerozácký trička, je to tuším ještě 11 dní, ta kampaň běží. Jo, zaplatíte 400 korun plus nějakou, já nevím, 60 korun poštu a budete mít prostě můj merch. A říkám na rovinu, nevím, jestli ještě nějaký bude, pokud se tohleto povede nebo nepovede, netuším. A takže teďka je momentálně ta šance, dělal jsem to vyloženě pro vás, protože jste se na to furt se na to ptáte na streamech v komentářích. Já jsem říkal, ne, nebudu nikdy dělat, tak jsem se nakonec hecnul, udělal jsem to tady, jo, a prostě tak to je. Takže ještě máte 11 dní na to, abyste to objednali, jo, vidíte, že už tady 3 jsou objednaný, takže mě podpořte, tím to i podpoříte, protože na každém tričku mám zhruba 50 korun, jo, a to je celý, jo, takže objednávejte, klidně to nazdílejte, pokud víte o někom, kdo by to tričko chtěl, a mějte se krásně a u dalšího videa čus.